Buďte zdraví, já jsem Honza Koubek a dneska tu mám Hyundai Ioniq 6 v jeho nejsilnější podobě a to znamená, že do tisícovky mu zbývá jenom nějakých 675 koní. Je to hbitý, rychlý elektromobil s naprosto nepřehlednutelným vzhledem a několika detaily, které mě pořádně štvou. Ale o tom až za malou chvíli. Nejdřív se pojďme podívat na konstrukci a design. Jak možná víte, platforma e-GMP, na které tohle auto stojí, je také v Ioniqu 5, což je ale designově opravdu výrazně jiné auto. Tady na první pohled šlo především o aerodynamiku, ale zároveň se tady někdo hodně snažil, aby z toho nevyšel takový ten klasický odsucaný bonbon nebo anonymní brambora, jak se dnes u některých automobilek docela často stává. Za sebe musím říct, že jsem si dlouho nebyl jistý tou splývavou zádí. Problém je totiž v tom, že tahle křivka, která běží po spodní hraně oken, začíná klesat vlastně už v polovině zadních dveří a tak celý zadek toho auta působí tak trochu svěšeně. Ve skutečnosti naživo je to méně zjevné než na fotkách. Záď trochu vyvažuje tahle dvojitá obtrhová hrana a zejména v téhle matně šedé barvě Nocturne, za kterou mimochodem zaplatíte celkem rozumných 25 000 navrch, je to auto, za kterým se na ulici ohlédne skutečně leckdo. A ta aerodynamika ta funguje. Součinitel čelního odporu vzduchu je 0,21, tedy o pouhou 1/7 horší než u rekordního Mercedesu EQS a o 2/7 lepší než u Tesly Model 3. Ve srovnání s výrazně hranatějším Ioniqem 5 to znamená, že tohle auto má dojezd prodloužený o necelých 10%. Také jsou tu stejné kliky jako u 5, tam jsem na ně hodně nadával, protože se musí strašně složitě vyklápět, jednou rukou to v podstatě nejde. Jenže u 5 nefungovaly tak, jak mají, protože byl nedostatek čipů po covidu. Tady už ty čipy jsou, takže stačí k autu přijít s klíčkem kapse a jakmile ho auto zavětří, tak vám kliky samo vysune a je to pohoda. Uvnitř jsou některé věci docela podobné s Ioniqem 5, třeba ten rozměrný dvojdisplej přímo před vámi, anebo volant, na jehož středu nenajdete logo automobilky, ale 4 světelné diody, které vás různými barvami mohou upozorňovat na různé věci. Jinak je ale rozložení interiéru trochu jiné, zatímco v 5 je dost volného prostoru, tak tady běží středová konzola až úplně dopředu, mimochodem v ní najdete ovládání spouštění oken, ve dveřích pak už žádná tlačítka nejsou. Pod tou konzolou je docela rozměrná polička, kam ale za jízdy nevidíte a docela obtížně se tam sahá. No a tady vepředu je zaprvé malá nabíjecí ploška na mobil a nad ní je oddělené ovládání klimatizace, což je docela fajn. Řeknu vám ale, co není fajn a začnu tím trochu menším problémem, i když jak se to vezme. On se totiž týká jenom určité skupiny řidičů, těch vyšších. Ti menší to možná vůbec vnímat nebudou, protože samozřejmě mluvím o vnitřní výšce interiéru. Ta se musela podřídit splývavé střeše auta a navíc musíte brát v úvahu, že v podlaze tady máme akumulátor, který je poměrně vysoký, a tak jsou tu sedačky umístěné o takových 5, možná i 10 cm výš, než bych si představoval. To znamená, že vyšší řidič musí hodně laborovat, aby si tady našel jakž tak správnou polohu za volantem a i potom si občas otřu hlavu o strop. Vzadu je to ta samá písnička, akorát ještě v trochu horším provedení. No a teď ten větší trouble, a to jsou tady ta dvě ušiska, která trčí z krajů palubní desky. Ano, jsou to displeje zpětných kamer. A stejně jako v ostatních případech, které jsem dosud zkoušel, tedy například v Audi e-tron nebo v Hondě e, jsou nejenom úplně k ničemu, ale dokonce bych řekl, že jsou přímo nebezpečné. Ale to vám ukážu za jízdy. Problémy jsou tu dva. Za prvé, když se kouknu do pravého zpětného zrcátka, je to ještě docela v pohodě, protože ten displej je zhruba tam, kde čekáte zrcátko. Tady vlevo, tady už je to výrazně horší, protože rozdíl mezi tím umístěním je zásadní a já jsem se za celý týden nenaučil kouknout správně na ten displej. Vždycky se kouknu ven, pokochám se tím, jak tam mám hezkou hranatou kameru a pak teprve hledám displej tady uvnitř, který je těsně vedle volantu a vlastně si ho v některých zatáčkách i mírně zakrývám rukou.
Dobře, na to si člověk asi časem zvykne, když s tím autem bude jezdit díl než ten týden jako já, ale je to prostě nepříjemnost takhle ze začátku, když se to učíte. Jenže, a to je daleko horší problém, i když se na ten displej podíváte správně, tak v něm zdaleka neuvidíte tolik jako v klasickém skleněném zrcátku. Ať už jde o kvalitu obrazu, který přes veškerou snahu a vývoj techniky prostě není stejně dobrý jako lidské oko dívající se na klasické skleněné zrcátko, ať už jde o ostrost, gamut, barevné podání, všeru a tak dále, nebo především o úhel zobrazení. Ten je prostě nedostatečný. Jednoduchý příklad. Když vyjíždíte na dálnici a potřebujete se rychle podívat, jestli z toho připravovacího pruhu můžete zabočit doleva, tak v běžném autě prostě takhle hnete hlavou a okamžitě vidíte, jestli tam něco je nebo není. Tady můžete hlavou hýbat samozřejmě, jak chcete, a obraz v displeji se nezmění. V tu chvíli musíte slepě důvěřovat systému detekce překážek ve slepém úhlu a to je dost nepříjemná a znervozňující záležitost. Osobně si myslím, že zpětné kamery v současné podobě jsou spíš nebezpečné. Možná by pomohlo tlačítko někde na volantu, kterým by se krátkodobě, jenom po dobu jeho podržení, roztáhnul obraz kamery do nějakého hodně širokého úhlu, téměř třeba do rybího oka. I když na to najíždění na dálnici nebo na změnu pruhu by stačil i maximální úhel, kterého jsou tyhle kamery reálně schopné, protože on se ten obraz trošičku roztáhne, ovšem pouze, když couváte, když parkujete. No a při tom parkování tam by bylo potřeba opravdu ten úhel mít ještě větší, protože obrubník tam moc dobře vidět není. Rozhodně nevidím, jak daleko jsem od něj kolem. Krátce řečeno, tenhle systém mě tady opravdu skutečně štval. A jediná dobrá věc, která je s ním spojená, je, že je to příplatková výbava za 40 000 a můžete si to úplně v klidu odpustit. Na autě zůstanou normální skleněná zrcátka, malinko vzroste aerodynamický odpor, takže z dojezdu ubude kilometr dva, ale věřte mi, je to lepší. Jinak ale pozor, jako elektromobil tohle auto funguje skutečně báječně. Dvoumotorová verze je samozřejmě rychlá, jede jako z praku. Zrychlení na stovku za 7,4 sekundy ještě nezní nějak zázračně, protože v nízké rychlosti jsou ty elektromotory schválně trošku uškrcené, ale pružné zrychlení ze 70 na 110 km za hodinu trvá necelé 4 sekundy a to už je docela slušný výkon. Zkrátka a dobře, pod pravou nohou tady máte pořád zásobu krouťáku, který je vám kdykoliv a okamžitě k dispozici. Navíc je tady vynikající systém rekuperace. Hyundai to skutečně dělá nejlíp, jak vůbec může. Dává vám totiž plně na výběr. Od nulové rekuperace, kdy auto plachtí, až po tu maximální, kdy ho můžete ovládat jedním pedálem, protože po puštění akcelerátoru prostě úplně zastaví. No a pak samozřejmě, pokud vám to vyhovuje, je tady taky rekuperace automatická. Jízdní vlastnosti nejsou přehnaně sportovní. Auto se ovládá velmi příjemně a dělá vlastně přesně to, co od něj čekáte, aniž by vás nějak aktivně bavilo nebo snad vybízelo ke sportovní jízdě. Jasně, to pružné zrychlení je velmi příjemné, ale upřímně na to si velmi rychle zvyknete. Velká kola s širokými pneumatikami mají spoustu přilnavosti a odpružení docela zdárně maskuje dvoutunovou hmotnost auta. Kromě standardních jízdních režimů Eco, Normal a Sport, které si volíte tady tlačítkem na volantu, je v hloubi infotainmentu ukrytý ještě režim Individual. Není tady sice aktivní podvozek nebo adaptivní, takže si nemůžete zvolit tuhost tlumičů, ale můžete si volit výkon, citlivost akcelerátoru, tuhost řízení a dokonce i styl pohonu všech kol. Můžete si například úplně vypnout přední kola a jet jenom jako zadokolka. Jízda je tu velmi tichá, odlučnění kabiny je působivé, ale jízdní komfort, ten bych si upřímně řečeno dovedl představit lepší. Ve srovnání s trochu výš posazeným Ioniqem 5 je tohle auto znatelně tuší a na rozbité silnici je neklidné, občas se oklepe a zatřese, zvlášť když trefíte nějaký ostřejší výmol. Pružení tu má kratší dráhy, jsou tu tuší tlumiče, takže se Ioniq 6 hůř vyrovnává i s většími nerovnostmi. Podle mě je právě tohle nejzásadnější nedostatek Ioniqu 6, zejména když ho přímo porovnáte s tou pětkou. Jo a ještě jedna věc je tu doslova k vzteku. Je to systém, který hlídá dopravní značky a mapové podklady a upozorňuje vás, když překročíte maximální povolenou rychlost.
Což o to, takový systém má dnes už kdekteré auto a musím říct, že prakticky nikde nefunguje 100%. Ta kamera totiž často přečte třeba i takovou tu samolepku, kterou mívají na zadku kamiony nebo autobusy a pak vám na dálnici najednou zahlásí, že máte jet 80. A nebo vám to samé řekne uprostřed vesnice. Potíž tohohle konkrétního systému je, že nejenom, že vám ukáže povolenou rychlost na displeji, ale při jejím překročení taky začne hlasitě a otravně pípat. Což nechcete, když prostě to třeba není vůbec pravda. Dá se to vypnout, ale vyžaduje to minimálně 4 nebo 5 a v některých případech dokonce až 7 kliknutí na display infotainmentu a pak dalších třeba 3-4, abyste se vrátili tam, kde jste byli. To je prostě na facku. Ale zpět k těm příjemnějším věcem, například k tomu, že jsem s tímhle autem byl na natáčení, zajel jsem si na otočku někam na sever Čech, kde jsem 2 hodinky nabíjel u takové té obyčejné střídavé pomalé nabíječky. A pak jsem jezdil celý zbytek týdne po Praze a až v neděli večer jsem zajel na Anděl k 50-kilowattové rychlodobíječce, kde jsem strávil hodinku a měl jsem 80%. Tohle auto zkrátka v běžném provozu skutečně reálně ujede přes 400 km a když se budete trošinku snažit, tak 450. Ne, že by to nemohlo být lepší, mohlo, ale ve srovnání se soupeři v podobné cenové hladině je to opravdu pěkný výkon. Když vám energie v akumulátoru nakonec dojde, máte k dispozici velmi rychlé nabíjení. Hyundai totiž tuhle platformu postavilo na 800V architektuře a akumulátor o využitelné kapacitě 77,4 kWh, celková je 80 kWh, zvládne podle automobilky nabíjecí výkon až 233 kW. Naměřený průměrný nabíjecí výkon je kolem 180 kW, což je pořád lepší, než i u některých výrazně prémiovějších a luxusnějších elektromobilů, například od Mercedesu nebo BMW. Když zastavíte u Ionity, která má 350 kW, tuhle baterku z 10 do 90% dobijete za necelých 20 minut. Nakonec se dostáváme k ceně a k dalšímu celkem příjemnému překvapení. Základní jednomotorová verze o výkonu 151 koní s menší 53 kWh baterkou a základní výbavou Smart, která ale už je celkem slušná, začíná na 1 160 000 korun. S větší baterkou je za 1 200 000, výbava Style potom za 1 350 000 a Style Premium, což je ta nejvyšší, za 1 545 000. Dvoumotorová verze přidá 100 000 navrch. Tahle novinářská kára se vší výbavou, která tam je, a po odečtení těch 40 000 za nesmyslné zpětné kamery vychází téměř přesně na 1 700 000. Mezi elektrickými auty to vůbec nejsou špatná čísla, i když samozřejmě uznávám, že Tesla s tím začátkem tohoto roku pořádně zamíchala a zatím není nikdo, kdo by na to našel nějakou rozumnou odpověď. Když se u tohohle auta uskrovníte s cenou i s výkonem, můžete mít za 1 300 000 velmi slušný elektromobil s dlouhým dojezdem. A to mi připadá jako docela dobrá nabídka. Rozhodně se ale nejdřív běžte projet. To bylo pro dnešek všechno, nezapomeňte kliknout na odběr a případně olajkovat tohle video, pokud se vám líbilo, nám to moc pomůže dostat ho k dalším lidem. Těším se taky na vaše komentáře, mějte se pěkně a na viděnou příště.